Těžkou otázkou. Tážu se tě, Evičko Puskarčíková, je ti zima? Ano. Mě taky, zkrátíme to. Tážu se tebe, ženichu, Lukáši Tristejne, jseš nervózní? Trošku. Já taky, zkrátíme to. I proto, protože vás mají natolik rádi, že chtěli tento moment sdílet s vámi a chtěli tady být u toho přítomni. Takže když si to takhle vezmeme kolem a kolem, tak není důvod být nervózní, můžeme to takhle ze sebe setřát. A můžeme pokračovat. Ty svatební hosté vlastně vidí jen ty záda, jo? A nevidí je celý. Oni se krásně usmívají. Více zářej očka, Lukáš má úsměv a koutka od ucha k uchu, je to úžasný. Tak kdybyste se jim trošku jenom pomotočili a ukázali, jak jste krásní. No, no, takhle dobrou, ano, takhle jsou krásní. To říkala, ale ona si uvědomuje tu vnitřní krásu taky, vnitřní krásu Lukáše, ona si uvědomuje, že a myslím si, že to vědí všichni, kdo znají Lukáše, kdo s ním tady jsme jako přátelé. Že Lukáš je krásný uvnitř, takže je krásný s ním být, protože když jste s Lukášem, tak vám je příjemný. To je krása. A to si tady dneska uvědomujeme. A není nic jiného, nebo nezbývá nic jiného, než dneska říct, že máme 4. května 2019 a Evička se vyráží na nejdelší závod. Na vytrvalostní závod. On klidně ji jakhle může vzít a vytlačit do kopce. Může jí pomoct z kopce, aby Evička neplužila, roztáhne nohy a pojedou. Lukáš dokonce může pomoct na střelbě, když na to přijde, odstřílí všechny položky. On to totiž není žádný závod. On je to sám život.
oni se rozhodli, že půjdou spolu do života. Takhle to je jednoduché. A budou si slibovat vzájemnou oporu a vzájemně se pozbuzovat. Budou si slibovat to, že se budou navzájem respektovat. A vlastně to je důvod, proč teďka můžeme říct, že vlastně spolu vstoupí do jednoho života. A k tomu, co se vlastně tady bude dít, že si budou navzájem oporou, tak tady máme proto malinkou symboliku. Já tě poprosím, Míťo, jestli sundáš tady prostěradlo. Tak. Poprosím nevěstu. Nevadí, odhoďme. Odhoďme na zem. Poprosím ženicha a nevěstu, aby přistoupili blíže. Tak. My tady máme tohleto, je symbolika, je to sůl. A ta sůl, bílá sůl, Evičko, symbolizuje tebe jako samotnou, tvé bytí. Tak jestli si ho na chvilku vezmeš. Symbolika zelená je sám život Lukáš a jeho bytí. Vem si prosím do ruky. A jak můžete vidět, jo, ještě symbolika, že to je půl litr, jo, to není náhoda. A tohleto je symbolika sama života. Váza dneska bude symbolizovat život. A oni se rozhodli, že společně půjdou do toho života. Tak já vás poprosím na raz, dva, tři teď, abyste společně začali sypat vaše životy do jednoho života. Sypem, pořádně, sypej. Všichni jedem, to nevadí, život vždycky přetýká. Ještě. No. A potom vlastně já tady dneska hovořím. Já říkám, že oni se rozhodli do toho společného života a podívejte se, jak je to provázaný. A všimněte si, že nikdo nikoho nevlastní. Ten kamínek se opírá o kamínek. Zelený, o bílej, zelený, bílej. Prostě je to jeden život. A na tom ještě je úžasný to, že když se takhle rozhodnou dobrovolně vstoupit do jednoho života, tak můžou vytvořit další život. A k tomu tady mám symbol třešínky. Je to miminko třešínky. A tohleto miminko třešínky, já bych ho teda vyndal, ale nebudu ho chudák trápit. Položím na život. A můžeme si všimnout, že vlastně tohle je jeden život a ze života vychází další život. A to je dnešní symbolika toho, co se tady vlastně děje. A mně teďka nezbývá nic jiného, když jsem řekl a ptám se tebe, Evo Puskarčíková, nevěsto, jestli si dobrovolně chceš zlý přítomného ženicha Lukáše Kristejna. Ano. Tebe se tážu, Lukáši Kristejne, ženichu. Jestli si chceš dobrovolně vzít zde přítomnou nevěstu, Evu Puskarčíkovou. Ano. Slyšeli jste všichni ano? Ano. No tak můžeme postoupit dál. No neslyš? Tak to je krásný. A já poprosím o předání prstínků a jejich navlečení. Poprosím Světka Juna, jestli by tam zaasistoval. Předal. Daří se to? Prstýnky jsou na správných místech a já s velikou radostí a s velikou láskou, která tady je mezi náma, vás prohlašuji za novomanžele Kristejnovi. Teď prosím na důkaz vašeho novomanželství se polipte. Děkujeme. Symbolikou je samotný přípitek, kdy poprosím, aby si nevěsta a ženík vzali první. Poprosím také, aby si vzal svědek Honza a světlý Anička. A my si vezmeme. A pojďme, ano, já vždycky říkám, pojďme k tobě. A já jenom vám přeju mnoho lásky v tom společném životě, který tady je. Ať jste šťastný a jsem moc rád, že se nám to podařilo, že jsme se tady všichni sešli. Na novo, manžele. Všichni dopijeme.
Já jsem čekal, že to dopije Lukáš. Všech. Život je jedno velké překvapení. A poslední, aby nám to bylo formalitou, všechno správně určeno, jak určuje právní řád, poprosím o podpis do naší... A potom udělají podpis. Výborně. Stavme hudbu, protože už jediné, na co se můžeme těšit, je, že budeme oslavovat, že začne hrát hudba a můžete gratulovat novomanželům. Takže poprosím, hudbo hraj a nech zaznou gratulace novomanželům. Děkuju. Zdravíme.
Yeah.
Už se netrapuji, já to pak udělám. Kuky, my jsme nevšichni, já to asi tak.